Desítky tisíc Slováků vyplnilo formulář, že v případě mobilizace nechtějí bojovat se zbraní. Odmítnout válčit mohou však lidé za určitých podmínek také v České republice. Služby vlasti by se však nevyhnuli. Tématu se věnuje redaktora našeho webu Vojtěch Šeliga, kterého vítám ve studiu. Vojto, hezký den. Co se tedy přesně stalo na Slovensku? Má formulář k odmítnutí bojovat skutečně nějakou platnost? Tak Slováci mají skutečně v tom jejich právu možnost každý leden podat ten formulář na, na místní úřady, kde oznámí, že pokud by nastala mobilizace, tak nechtějí bojovat z etických nebo nebo náboženských důvodů ze zbraní v ruce. To je normální věc, ale z zajímavostí je právě to číslo, že letos to bylo 40 000 více než 40 000 Slováků, kteří tuto žádost podali, zatímco v loni to bylo jenom nějakých 1500 a v těch předchozích letech to byly přibližně nějaké stovky ročně ty slovenské úřady, konkrétně ministerstvo obrany si myslí, že to je způsobeno právě samozřejmě válkou na Ukrajině a tou dezinformační kampaní, kterou je ta slovenská společnost možná ještě více rozdělená než ta česká. Ty zmiňuješ i náboženské důvody. Co taková ateistická Česká republika? Existuje možnost, jak se u nás v případě mobilizace také vyhnout boji? Tak v Česku to je rovněž, ale neexistují tyhle formuláře, že by se člověk to avizoval předem, ale v momentě, kdyby byl vyhlášen stav ohrožení nebo váleční stav, tak do 15 dnů mají lidé možnost se také na krajské úřady obrátit právě také buď z náboženských důvodů nebo z důvodu svědomí, že nechtějí bojovat se zbraní v ruce. Ta možnost tady je. A co by takové lidi, kteří odmítají bojovat v případě války čekalo? tak nevyhly by se takzvané pracovní povinnosti, takže zkrátka by si svůj díl nějaké té vlastenecké práce museli odvést. Je potřeba říci, že kdyby ta situace nastala, tak velká část mužů i žen by musela být tedy odvedena k nějaké přípravě, k případné bojové akci, takže takže by zkrátka chybělo spousta pracovníků na, na důležitých pozicích, jako jsou například nemocnice, nějaká rehabilitační centra, či, či například na železnici. Takže zkrátka ti lidé by vyplňovali tyto, tyto pozice právě na těchto důležitých místech. Říká kolega Vojtěch Šeliga a pokud to někoho téma zaujalo, tak se více dočte na našem webu, Přesně předpokládám. Tak. Díky, hezký den. Díky za pozvání.